Tak konečně jsem zpátky po trošku delší době v další části Alien Isolation, ve který vám na začátku videa chci říct, proč nebylo dlouho video. Nejde o to, že bych měl třeba nějaký technický problémy, nebo by mi to přestalo bavit, to ne. Jo, technický problémy, jo, dá se to tak nazvat, protože nedávno přece vyšla Far Cry 4, jak už všichni víme, že jo, gameři, ano, Far Cry 4 vyšla 18. listopadu, já se teďka nejsem jistý, ale myslím, že jo. No já jsem se na tu hru taky těšil, chtěl jsem to točit taky a modlil jsem se, aby ty nároky nebyly vysoký, aby to nepožadovalo 6 GB RAM jako nový Call of Duty, což mě teda taky docela štve, to Advanced Warfare, jak Ghosty, tak Advanced. A už asi nebudu fanboy, fanoušek Call of Duty, protože já si to ani nezahraju to nový, no, kvůli těm nárokům. A modlil jsem se, aby to nepožadovalo 6 GB RAM. A co si nezjistím, minimální nároky 6 GB RAM a ještě k tomu 64-bitový systém. A já říkám, sakra, to si nezahraju, já mám 32-bitový systém, nikdy jsem 64 neměl. Ano, takže udělal jsem to normálně, jako přeinstaloval jsem Windows. Mám teďka Ultimate, i když předtím jsem měl Home Premium, což jako v tom není žádný rozdíl, ale vlastně bylo to 32-bitový systém. A na tom právě Alien Isolation není moc náročná hra, tak proto to na tom šlo, i když většina her teďka požaduje 64, no, ty náročnější. Takže jsem přeinstaloval Windows, pak mi ještě nějakou tu dobu nešel net, no a i když jsem zálohoval soubory, zálohoval jsem Alien Isolation taky, tak se mi prostě, ztratili se mi savey a já jsem tam ty savey neměl, takže dost nemilé překvapení je to, že jsem to musel hrát od začátku. Což nebylo vůbec příjemný, protože vemte si, jak už jsme daleko v té hře a já to musel celý procházet od začátku. Nebylo to zrovna příjemný, ale aspoň, že jsem to nemusel instalovat znova. Tak dobře, nebylo to samozřejmě jenom Isolation, trvalo mi to nějakou dobu, nemohl jsem si dovolit hrát to celý den. To jsem taky, no, kdybych mohl se tomu věnovat celý den, tak jo. Možná by to šlo kvůli tomu, abych došel tam, kde jsme skončili, ale ono to taky bylo ještě v Medievalovi a ještě taky v Call of Juarez dojít tam, kde jsme skončili, ale tam nejsme tak daleko jako v Isolation, což je to hlavní. Tak jo, tohle by bylo k těm informacím asi všechno, proč dlouho nebylo video a jdeme na to. Já si teďka nemůžu moc zvyknout, protože když jsem dlouho Isolation netočil, tak najednou nevím, co teďka máme za úkol. Je to dlouho, co jsem to hrál, inicializuj rozvod energie. Jo, to je tohle, jak tady jak jsme vypustili toho androida, jak on klepal na tom počítači a já jsem říkal, že hraje Minecraft. Protože on klepal na tom kompu neskutečně dlouho. Tak, ale měli bychom to aktivovat, jak už si pamatuji. Ano, něco jsme aktivovávali tedy přes terminál. Tohle? Tak tohle, on je to je docela hlučný tohle, když to přiláká vetřelce jak nic. Že bych měl dát zároveň i to druhý. Já jako nevím, jestli ho to pustí ven toho androida, to si nepamatuju, jestli jsme ho pouštili nebo ne. Asi jo, když už tady je a svítí mu oči a je připravený na to, že ho někdo pustí, tak asi jo. No dobře, dáme teda to druhý, což je asi to pravý křídlo nebo pravý bok toho přístroje. A teď jsem vypustil androida, tak teď půjde přímo po mně. Ano, výborně, to jsem čekal, že půjde po mně, já jsem připravený. Já si hezky připravím hevr a můžeme jít na to. Co? Jdeš se prát nebo ne? Budeš se prát? Budeš? Aha, on se nechce prát. Jo, on si chce hrát Minecraft, no to jsem čekal, no. Ne. Čeká technickou pomoc asi. No dobře, on mi to tam něco naklepe a... Ano. Já totiž potřebuju, hned jsem u vás, jo, no tak to dobře. Ještě aby taky hned u mě nebyl, co? Nebo, co to je? Ty drašňáku, pustíš tu nohou, líbí se ti moje noha, co? A já jsem si říkal, proč nejde vybrat. Byl asi živej, proto nešel vybrat, ten hajzl. No jo. Jak vám mohu pomoci, tak kdyby ses otočil ke mně a nebyl bys ke mně zády, tak bych ti to řekl. Jo, už vím, vlastně nedávno mi někdo říkal, že toho androida budu ho muset jako odlákat od toho, budu ho muset buď prostě
nějakým fyzickým útokem ho mám odlákat, ale on si se po mně půjde, ale jinak to s ním nejde totiž. Protože on tady bude na to klepat furt na ten počítač a já k tomu ještě potřebuju totiž. Takže budu muset asi hevrem, anebo že bych ho rovnou střelil, tak střelit no, ale androida není lehký ho zabít. Počkej, dáme omračovací obušek, to jsme ještě moc nedávali. No, jedna rána mu nestačí, akorát se pobleje. Poblej se. No, pobleješ se? On nezvrací. Dá, co to je? Jak to teď měl zvracet? On vždycky zvracel. Taková malá rána. Teďka budu muset běhat, ale to přiláká vetřelce, to bude nová kombinace, teda Android, vetřelec versus Amanda. No, tak jsem připraven na toho našeho miláčka tady, ano, ano, už jde. Vinci, pojď, teď si zařvi. Tak, utíká srap. Haha. Další Android, to si ze mě děláte srandu. Ach jo. Už mi jde nakopat zadek. Dobře, hned jsem u tebe, jo, já si jenom tady vyberu. Tak a můžem začít, tak pojď, jsem připravený. Počkej, že bych mu dal ještě jednu ránu tomuhle. Tak pojď. Ne, já jsem na ně nedošach! Posně. Počkej, počkej, počkej. A jak to, teď já jsem... Jo, takhle to se musí nabít, jo. Aha, já myslím, že ty obušky jsou jako rozdělený takhle. To se musí přebít. Už chápu teda, chápu. Počkej, nezvracej. Tak. Já, došly náboje. Ne, počkej, počkej. Nech toho, neblbně, neblbně, neblbně. Vyhodíš to celý do povětří tady. Ne, han! Vetřelec. Jak je to možný? Tak dobře, oni si myslí, že furt vyhrávají. Jo, koukněte se na to, tohle by byla parádní fotka, co? Tak dobře, dobře, výtah je aktivní teda, no. A že bych tam šel třeba, a to asi ne, tím průlezem, který je vždycky ve sporu, no to asi ne. Šlo by to tím průlezem, akorát ten průlez nevede tam, kam já potřebuju. To vede někam pár metrů a ocitu se na stejném místě, což teda je úplně k ničemu. Ale aspoň pro schovku, aspoň k něčemu to dobré je. Tak. Teďka nevím, jestli je to přesně tenhle ten průlez, tak můžeme to zkusit, ale nevím, jestli je to přesně tohle sto. No, ještě jsem tady nebyl, to poznám podle toho, že jsem nesebral světlici a taky to poznám... Podle toho, že už to mám plný, zřejmě. A taky pravděpodobně. Jop, to by bylo ono. Tak počkat, teďka mám na výběr, buď můžu tady, anebo jít taky, a to si moc nepomůžu, to vylezu tady a já bych musel jít sem, takže bych zkusil ještě tuhle tu cestu. No tak dobrý, tak ten půles je úplně k ničemu. To můžu rovnou vyšplhat nahoru. Tak, to mi moc nepomohlo teda, podívejte se, kam jsem se až dostal, teda. To je něco. Alieník sem, alien tam. Ha. Tak teďka bysme potřebovali... doleva, že by? Mě nevadíš. Tam máme update. Tak, výborně. Update a podíváme se, kam se nám to aktualizovalo. Jop. Po schodí. Ale proč je to zelený, to nevím. Jo, to je kontrola kvality. Takhle. Takže to vůbec nevede sem, takže já bych musel úplně někam jinam, já musím až sem jít. Ach jo, tak já to zrychlím teda, protože tohle bude trvat opravdu dlouho. Nehledě na to, že musím chodit a neutíkat. Jinak by to tak dlouho netrvalo, takže střihnu to teda právě teď. Hry, jestli ti něco je, tak to klidně pust ven. Ale ne na mě, idiote. Musím od něj dál, celého mě poblil. Tak, dobře, jsme tady a rovnou bych to vzal asi tímhletím, protože ne proto, že je to ne kvůli té schovce, ale protože je to zkratka a to je to hlavní.
Jo, zkrátky, někdy se to nevyplatí. No někdy zase jo. Není tady signál, aha, chápu, jak už jsme na to zvyklí. Tak, ale... Čekat, už tady? No, můžu. A nebo můžu jít taky dál, no tak jdeme dál. Zkrátka je zkrátka přece. Tak a radši bych si bodl ještě lékárničku, pro jistotu. Že máme málo. A plamenomet, jop. A počkat, náboj do revolveru, taky jsem, no dobrý. Já jsem těch nábojů měl hodně. Ale trochu jsem se pohádal. Došli mi. No došli mi, protože jsem se pohádal. Samozřejmě. Cože? No ne asi, tyjo. Jak je to možný? Je to tím, že já neběhám? Je to tím, že já chodím? Ano, měl bych klečet správně, dobře. A myslel jsem si, že mě neuslyší, když já budu chodit. Jenom zaběhu. Ale nechte to, už mi jdete fakt na nervy. Ty i ten vetřelec, jste oba horší. No ty jsi horší než vetřelec. A nech toho. To je úplně problém tohleto, když já nemůžu běhat, o mě hnedka doběhne. Já bych rád běhal, já nemůžu. Teď běhám, no, teď ano. Kde je? Teď by se hodilo, abych to tady zamknul. Nouzové uzamčení. Tak, výborně, kde pak jsme teď? Jop, rovně. Dobře, tady bych to nejradši zamknul, aby ke mně nemohl i ten druhej, no. Prostě oba dva, aby ke mně nemohli. To bohužel nejde. No, ty jdeš za mnou, to jsem tušil. Co to je? Tak, dobře, jsme tady znova a rovnou si uděláme kouřovou bombu. Když už jsem teda sebral součástky tady před chvilkou. Tak, dobrý, snad se to teďka povede. Musí to být. Prostě musí se to povést. Počkat. Tady to vede... to není zrovna moc daleko. Než tam jak bych vyšel. Ale dobrý, to hlavní je to, že už tady nemáme androida, který by nás... Tak dobře, jsem tady zpátky a... To hlavní je to, že už nemáme za sebou androida, který po nás šel. Udělal jsem to stejným způsobem, prostě musel jsem ho zabít, no, protože to s ním jinak nešlo. Tak, já si tady jenom vyberu to. Bednu se zařadím. A může mít. Ono se to dá zavřít akorát zevnitř, tak to mi je prdplatný tohle z toho, to akorát zavřu sám sebe. Tohle to je přemostěvačka, to už jsem dával přece, to už je starý tohle. Tak, teď bych potřeboval sem, ale už to nemáme moc daleko. Tak, to se mi moc nevyplatilo utíkat. Já jsem utíkal jenom v případě, kdy jsem musel, to bylo před tím androidem, ale někdy jsem utíkal i tak, když jsem toho vetřelce neměl na radaru. Vůbec na tom detektoru, to se myslím běhat může, on by to neslyšel. Takže já to vyzkouším hned, když už ho tam nemám. Hele, vy jste ještě živý? Já jsem si říkal, že jako... Že vás zabije, protože ona vypadá trošku jako Taylorová, no ale není to ona. To je přece na tom sále, ta ještě není vůbec... jak bych to řekl, prostě... Není OK ještě, no. Tak uložíme, i když jako nepřátelé na blízku, ale tak já tady žádný nepřátelé nevidím. A na tom detektoru už taky ne. Je to divný, no. Takže odpojit bychom měli kamery. Ale já to můžu odpojit přece i tímhle. Což je dvě přemostěvač. Jo, takhle, já myslím, že tohle je přemostění. Ježiš, já jsem blbej. Ne, nech toho, ne. No prčíc. No, to je výborný. Ještě nemáš dost? No! Ono jako tohle se může, když mě ta kamera zachytí, ale... Potom to jako houká, přiláká to vetřelce a mám pocit, že i androidy dokonce. Když po mně jdou, teda takhle. Dobrý. Teď co? Jo, ten výtah, který by se měl nacházet... Jo, tady jsme taky ještě nebyli. Dost podivné místo tady toto. Čekej. To asi výtah nebude. Jo, je to výtah, ale když jsou tady tyhle ty krámy, tak jak mě to má potom svíst? Co je vůbec tady?
Tyjo, tak tam už vůbec nejdu. No. No, už to vypadalo, že tam tečou sliny od toho vetřelce, ale to nejsou sliny, vypadalo to tak. To je jenom voda. Tak, cíl přechodu. Projekt KG-348. Wait, I made it. Is it still after you? I think so. I got a plan. Head for the labs. Vstup do výzkumných laboratoří projektu KG-348. On se ptá, jde ještě po tobě? Ježišmarja, myslel si vetřelce, ten jde po mně od začátku hry. Ten jde po mně už... ještě předtím, než jsem vůbec začal instalovat vetřelce. Asi tak to vidím. Já to tak ale vidím, jo, to není pravda, jako. Jenom to tak vidím, no. Tady je spousta dveří, koukám, a který jsou ty správný, to nevím. Teďka by se hodili, aby byly nějaký zamčený, protože... to si pak hnedka vybavím, kterýma dveřma mám jít a kterýma ne. Když jsou tady ještě ty průlezy, který absolutně nevím, kam vedou. Ale když je to takhle na konci, tak bychom to mohli zkusit. No, to vede dozadu, jo, tak to rozhodně nebude ono. To bude možná vést k tomuhle tomu. Ha. K ničemu. Počkat, tak, kam teda? Sem? Jsou ještě další dveře, ale tak... jo. Tady jsme totiž taky ještě nebyli, tak proto tady nemáme žádný update mapy. A nic takovýho, no. Čkej, signál. Jo. Cčko. Formule, jak jsem tomu vždycky jako malý říkal, Arkanoid. A ne, jako jsem tomu říkal, ono se to tak jmenovalo. Ale formule to úplně nebyly. Tak. Dobrý. Počkat, to je ten výtah, jo. Takhle rychle jsem ho našel. To je nějaký divný tady toto. No já nevím, jestli tam mám jako jít přes ten výtah. Systek Lorenz. Počkat, podíváme se, změníme patro. No, nevím. Asi ne, podle mě. Bysme neměli jít výtahem. Tady je právě ještě jeden, který vede taky do Exoplanet Socials. Počkat, to taky ne, myslím, že... No, uvidíme. Tak ještě se podíváme, co je tady taky na konci chodby. Jestli tady vůbec nějaký konec chodby je. Tak dělej. Píp, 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 otevři se. O, tady je ale tma. No ne asi, to je to místo, kde se vlastně zavírají ty okna, jak už jistě víme. Jop. Takže výtahem ne. Výtah použijeme zřejmě později. Ale určitě 100% ten výtah použijeme. Na co by tam ten výtah byl, kdybychom ho nepoužívali? Možná pro přechod, kdyby mi chyběly třeba nějaký součástky nutně, nebo kdyby mi chyběly třeba lékárnička, tak bych se tam vrátil a sebral bych tam něco potřebného. Tak, plazmový hořák, i když předtím jsem to nechápal, totiž měli jsme hořák, jo, použili jsme ho jenom jednou a to jsem si ho moc teda neužil, ten hořák, když jsme ho museli hned upgradeovat. To první úroveň, tak. Tak, páka. Další kamera, ale tady ta kamera nezachycuje přímo mě, aby to vysílalo ten alarm, ale... ukazuje to přímo na ty naše. Obnov energie v laboratoři. My furt ale něco obnovujeme. Už je to fakt nebaví. Furt něco obnovujeme. Nejčastěji energii přímo. Zrovna tohle, co máme teďka za aktuální úkol. Tak, další skafandr. Ježišmarja, skafandr, ten jsem nevěděl ve hře, ani nepamatuju. Tak. Čekat ještě tady. Směs B. Já tomu vždycky rozumím sněz B, jakože mám sníst písmeno B, proč ne? Je moc dobré. V té písmenkové polívce. No jo, možná jsou ty těstoviny ve tvaru písmenek, anebo jsou tam hvězdičky, anebo já nevím. Ne.
Oh. Tak takhle vypadá část androida, první půlka, ta vrchní. Ojojoj, sakra ty trubky tady. Já nepochopím, co znamená to bílý. No jako, je to něco jako krev, no ale... To je něco jako palivo, nebo něco takového, no. Nevím. Proč my máme všecko plno? Nic z něj nemůžu vzít, vidíte to? Odpad ne, světlici ne, energickou sadu ne, pojivo ne. Injektor SC je taky ne. A přitom vůbec nic vyrobit nemůžu. A máme všechno plno, jo, no to není možný. To můžu mít jako 4 kusy lékárniček, jo. To jsem nevěděl, já myslím, že jenom... Já myslím, že můžu mít od každého jenom 3, ale jak to vypadá, tak asi 6 podle toho počtu světlic. Mhm. Teď budeš prohledat, jasně, už jsem z tebe něco sebral. Tak. Tam máme savík. Ano, ano. A taky ještě nějaký součástky. Beru. Určitě. A kudy se tam dostanu, prosím? Tady jako nějak nikde nevidím východ, teda vchod přímo dovnitř. Není obnovený. Já to mám obnovit přesně vevnitř, ale jak to mám udělat, když asi není obnovený vlastně vchod dovnitř, ty dveře tam. Tady jsou akorát průlezy. Mraky průlezu, třeba tam něco bude. No, uvidíme, třeba nějaká páka nebo něco, čím bych to aktivoval. Tady asi nic nebude, podle mě. To bych tady chodil a vůbec nic bych nenašel. No, tak to jsme si moc nepomohli. Jsem na tom samém místě, jak jsem odešel. Takže průlezy jsou k ničemu, to víme, takže teď co? No. Třeba budu muset, ale co kdybych šel? Ano, už to chápu, já budu muset jít semhle, tady do průlezu, pokud by to takhle vůbec šlo, a tady odsaď bych jako vyšel někde tím průlezem. Takže to zkusíme. Vetřelec tady může být, možná jo, možná ne, 31 metrů, ale neoznačuje nám ho cíl. Takže teďka víme, že průlezem ani náhodou ne. Rozbuška. Taky pořád sbírám rozbušku jenom. Taky obnovit energii. A dobře. Vypadá to, že budu muset obnovit energii na každých dveřích tady. Počkat, to je ono, jak jsem říkal. Průlezem budu potom sem. Jop. Tak jdeme na to. Průlez. Dobrý, jdu dobře. No, jinak ten plamenomet, jako když si takhle svítím na cestu, tak to mi dává víc světla než ta baterka teda, takže už tu baterku moc nepotřebuju. No teda, když mám teda nula kapacitu plamenometu, tak je jasný, že to na ně nesvítí. Že tam ani není ten plamínek takhle připravený. No jo. A? Bingo! Sem to přímo nejde. Aha, aha, aha. To jsem si pomohl. Takže to ne teda, no jo, dobře, co nadělám, tak jak jsem měl vědět, že to tam nevede. Co pak je to na té mapě nakreslený? Podívejte se, kdo to kreslil? Ježíš Maria, já jsem hlava! Teď jsem musel jít sem! Já jsem hlava. To je neskutečný. Tady už to bude ono. Počkej, že by... Myslím, že by mi vyčištění střev prospělo. Chceš je pročistit? Udělej to takhle. Tak. O, tady už to osvětla je až.
už je přehnaný, kolik tady toho světla je. Tady to krásně vidět, a? Obnovit energii. Omlov energii v laboratoři. To mi říkáte až teď, nebo to jste mi říkali už předtím? To se nedozvíme. No jo, jak říkám, já jsem hlava taky. Já to beru prolezem, když jsem to mohl normálně v pohodě obejít. A sakra, teďka bych dal uložit a on by mě kuchnul ze zadu, no tak... To ti ani nenapadne, kamaráde. Já nechci plétat plamenometem, jako je mi to škoda toho plamenometu. Je to zbytečný. Jako jo, trvá to díl, než odejde. No, vidíš, to jde to i bez toho, co vetřelče, já si myslím. Jde to i bez plamenometu, no jo. Jako já to říkám na něj, ne na sebe. Že to jde i bez toho, aniž bych se ho zbavil. Já to myslím takhle, že odejde bez toho, aniž bych to na něj stříknul. Energetická sada, senzor. Teda, tady toho je zase, už to mám zase plný kapsy, vidíte to? To je neskutečný. Počkat, tady někde kape slis. Energetická sada, to je myslím, že na nějaký ty větší. Nějaký ty větší to... Na nějaký ty větší přístroje, co tady mám. Trubicová bomba. Výbušné zařízení, které vybuchuje při dopadu v těsné blízkosti, je smrtící pro lidi. Tak ale to je věc na lidi, já potřebuji třeba něco na vetřelce. Jako ne, aby ho to zabilo, ale prostě třeba odlákání nebo tak. Já bych vybral asi molotováky. Nebo to asi ne. Mám jeden, to mi zatím stačí, ale... Na lidi právě. No tak já nebudu vyrábět nic. A nebo jo, já to vyrobím stejně. Ať máme do zásoby hezky. Tak. Teďka, no teďka to nemůžu, ale tady to ještě nemáme vybraný všecko. Tak asi máme. Kouřová bomba, taky, tu budu používat potom. A lékárničku. Mám všecko připravený, mám plný kapsy, takhle se mi to líbí, takhle jsem si to představoval, že to tak půjde. I když to takhle nikdy nešlo podle mých představ, ale teďka najednou jo, to nevím, co se stalo. Je to divný. Tady někde něco kape. To je tohle jo, to je ta krev. No tak asi kyselina, nebo co to je. Co se tam bál podívat, jestli to nekape náhodou vetřelci z huby, ale... Jemu padá zuby akorát ty sliny, no. Výborně. Počkat, co teď? Jo, máme tady ještě chvilku počkat. Připojit systém, jak aktivuj primární poplašný systém. Nevím sice na co poplašný, asi ale bylo to zmátlo, ale ne čistě kvůli vetřelcovi, to je jasný. Ale prostě, jup. No a není to daleko, to se divím teda, že to není daleko. Tak. Akorát to máme takhle obejít. Dobře, jdeme to obejíti. Co bych neměl utíkat. Kdybych utíkal, hnedka tady bude. Ani ne za pár vteřin, protože to ani nemá cenu to zkoušet. Počkat, co je tohle? To můžu hacknout? A na co bych to hackoval, teď já mám mít... Jo, to je ono, aha. Takhle. No, tak tam bylo ale připojit dva systémy, tak nevím jako co... Co má co společného ten terminál tady. Teď z laboratoře. Mám utíkat. A před kým bych utíkal taky, když tady nikdo není. Nebo je? Počkat, tak, no to je zase přesně vyznačený cíl v aktualizované mapě. To byla ironie. Takže bychom to měli... Jsem asi ne, teď jsou zablokované dveře. To by to nešlo. Ale jsem u toho blízko, to víme. Jednu věc víme, jsme u toho blízko. To je celé. Ty jo, tady dupu jak slona, on tam je vetřelec tamhle. Tak to počkej. To asi nepůjde, co? Tak už vypál. No,
Já jsem potřebuju totiž. Jop, zkrátka. Jestli mě uvidí, ano, už se stalo. Tak pojď hezky, pojď. Dobře, a jop. To je ono, takže já jsem měl jít na... Tak vypadá to, že tady nebyla jen takhle nějaká nízká gravitace, ale byla tady přímo velká gravitace. Jestli ano, no, uvidíme teda. Nevím sice, kdo je Vejc. Teď jsem to zapomněl, kdo to je. Jo, počkat, nebyl to náhodou tam ten, jak koukal do té mapy. Asi nejsem úplně jistý, nevím teďka, kdo to je přesně, ale myslím, že to byl tamten. No a jestli ne, tak když tak opravíte. Tak, to vypadá jako to kompresní válec, ale přitom je to obyčejný hasičák. Dobře, takže výtah asi aktivní není, on mě tady zabarikádoval ten hajzl, takže dobře, musíme to udělat jinak teda. Tak průlezem asi ne, to je k ničemu, to je blbost. Tady je úplně k ničemu průlez v tomto případě, jinak ne, jinak se někdy docela hodí. Tak uložíme si to. Jestli tam vůbec půjdu tímhletím směrem, to nevím. Ale mělo by to jít. Fuck. Natlakuj přechodovou komoru. Natlakovat? Všechno je tady úplně natlakovaný. Natlakovaný, jako kdybych natlakoval bodě, bratku, jako kdybych si jim třesal a potom... Nebo třeba kofolu, nebo něco většího, co má bublinky, tak... Jo. Já jsem se nevšiml toho tlačítka. Jak říkám, já jsem hlava, to už je taky název videa, že jo, nebo název části této. No dobře, já jsem si toho nevšiml. A taky jsem se nevšiml, že mě probodne vetřelec. Dobře, dobře, chápu, chápu. Dneska tady je hodně failů, hodně střihů. Co teď s tím, no? Jde zase po mně, jasně. Tak tohle nevím, jak jsem se mu měl vyhnout bez toho, když bych použil plamenomet, to opravdu nevím. Asi bych se měl co nejrychleji schovat. A bez toho, aniž bych ho nemusel používat. Dobře, tak dveře jsou zamčeny už zase, jo? Řekněte mi, který dveře zamčený nejsou. Neexistují takovýhle dveře, který zamčený nejsou, co? To řeknu jenom kvůli tobě. No a teď co teda? Počkej, než přechodová komora natlakuje. Jo, to ono to trvá, jo. To vypadalo, že to jde během stisku tlačítka. Těžko. Dřív to takhle rychlý nebylo jako dneska. No jo, no. Tak jde čas. Dobrý. Už se to aktivovalo, vidím. Dostaň si do přechodové komory. Co to je? Vetřelec, rychle, zavři dveře! Zavři to! Dobrý, dobrý, dobrý. Ha. Výborně. Já si radši vezmu asi skafandr, jak to tak vypadá. Jo. Takže skafandr. Rychle. Thank you.
No, dost divné. Ještě, že jsem to nemusel odehrávat já, to bychom tady byli ještě zítra. No. Dáme odložit skafandr teda. Tak, zase střih tady bude. No, střih není ode mě, ale od té hry samozřejmě. Ta hra má svoje střihy, jasně. Tak, a co Hello? Can anyone hear me? Ripley, is that you? Yes, wait. Me, you son of a bitch. You locked me in. You blew the lab into space. I had no choice. No choice at all. You saw that thing. You saw what it could do. I had to get it off the station. By any means necessary. Yeah. Use me as bait. I need me to die. And it goddamn worked, Ripley. It goddamn worked. I got that thing. Jettisoned it into the gas giant. The station's safe. There's that. And there's the fact that you're a heartless bastard. I'm heading back to the Bureau. We can discuss your methods there. Ripley out. Tak tady byla Amanda docela pěkně naštvaná. No, ano, jako návnadu nás teda použil, to se takhle se to dá říct. Ale že by jako neměl na výběr mezi tou bestí a mnou. No, je to nějaký divný, tak nemůžeme přece věřit každému, že jo. Tak, ale co dál teda? Dobrý, no to vypadalo, že je to zamčený, tak žádná kontrolka tam nesvítí. Kvůli tobě se dusí, v tomhle domě chladí mozky, mužu. Žádnej vetřelec teda teďka, haha, žádnej vetřelec, můžu tady pobíhat, můžu tady běhat, juhu! Vetřelec, haha, to je sranda, žádnej není, haha, žádnej tu není. No já si myslím, co pak máme tady? Nic zvláštního, ale můžeme utíkat. Už to teďka bude mnohem rychlejc. Jak kdy? Ne, vždycky. Tak dáme hořák. Yeah, Amando, ty nejste vůbec šťastná, že tu vetřelec není? Měla bys bejt. Ona má ještě furt nervy na toho vejce. Jo, taky bych měl pořádný nervy. Teďka si to jdeme s ním vyřídit. No, ty nás si počká ten vejc. Toho seřme ta Amanda, už to úplně vidím. Tak, Jop, no tak jestli je vůbec, jo, ono to nebude hnedka tady ten vejc. Nebo tam, kde je on. No, bude to taky nějaká ta cesta, takže bychom měli použít výtah. Cože? Tady je... Počkat, tak čemu by to bylo dobrý, když já mám jít výtahem, tak zkusíme jít sem, no. Třeba tam budou součástky nebo něco, i když já těch součástek mám poslední dobou až. Ale můžeme taky nějaký sebrat, proč ne? Tak tady asi nic extra nebude. Odpad jenom, to jsem sem šel kvůli 5 kouskům odpadu, to si ze mě děláte srandu už, ale fakt. No ne. Jestli to není to místo, kde jsme hráli druhou část? Ne, to asi ne. Konečně máme brokovnici. Wow. Já jsem si říkal. Přesně jako jsem říkal na začátku videa, na takovýhle kšeft bych měl mít brokovnici. A přesně ji tady máme. Tak dobře, už se nemůžu dočkat, jak střílí. No já pravděpodobně nebudu střílet asi teď, protože mám jenom 4 broky, což teda není zrovna dost, ale... Budeme muset četřit, no. Takže já jsem zvědavý sám, jak to střílí, takže jednou vystřelím, ale pak už ne. Pak už v případě, kdy to bude nutné a kdy se to bude hodit. Takže zkusíme vystřelit třeba sem. Aha, dobře. No, vypadá dost... Jak bych to řekl? Vypadá dost divně, ale střílí klasicky jako normální klasická brokovnice. Ne úplně přesně, ale prostě to. Tak trochu. To stačí. Jeden brok jsme vyplejtvali, nebudu plejtvat ještě další 3 zbývající broky. Tak. No jasně, to je to místo, kde jsme potkali Axla. Pamatujete si přece? Tady jak jsme šli hacknout, tohle to, jestli to vůbec šlo hacknout? Jo. Tak tady už na nás mířil Axel. Jak jsme říkali, agresivní Axel taky. Ty jsou se mnou nebo jak, jako? No ty budou asi pravděpodobně se mnou, když je tady mám. Jsou se mnou? Já nevím totiž.
Aha, tak dobrý, nejsou se mnou, ha, to jsem zjistil. Tak dobře, počkat, co kdybych jim tam hodil zábleskový granát? Ono je to oslepý, aspoň mělo by teda doprčit! Skořte! Já! Zabijou mě! Takhle mě zabijou, sakra. Sonická, ne, kouřová. Tak dáme tam prostě velký kouř. Jdeme na to. Dobrý, ještě bych si je obral, protože já nemám jako náboj do revolveru. Rád bych ho použil. Když se to hodí, tak ho zrovna nemám. Ne, nestřílej! Počkat, rychle tu lékárnu. Protože já bych na první ránu chcípnul už totiž. Proto to takhle zmatkuju. Dobrý, ještě jednu, to nám doplnilo pouze polovinu. Tak. Přebijeme radši. Jenom dvě kulky, ale tady si pozbírám ještě nějaký. Čekat, toho zlavýho uberem, náboj do revolveru. Každý má jenom jeden brok, jo. Zajímavé. Tak, dobrý, teďka je to tady. Vrať se do šerifovy kanceláře. No thanks to Waits. He's a ruthless son of a bitch, always has been. Stubborn too. If he'd ever listened to me, things would never have gone this far. It's done now. I'm sorry for fucking up with the lockdown earlier. Forget it. You got me out in the end. I'll see you back at the bureau. No, já si myslím, Amanda pořád má nervy na toho Waitse, jo, já to respektuju, já to chápu. Neposmívám se, nebo nedělám vůbec nic, čím bych v Amandě vybojoval ještě větší zlost, než tu zlost, kterou v sobě už má na toho Waitse, to fakt ne. No, co se dá dělat. Takže tohle by bylo pro dnešní část všechno. Já vím, já se omlouvám, že tady bylo těch střihů dost, bylo tady dost střihů, failování a tohle z toho, ale vlastně diváci, některý nebo většina z těch diváků vlastně baví je to koukat, jak ty, jak v těch herních videích furt failujou, když to teda komentujou, teda takhle. No, dobře, no. Já to chápu, ale tak já z toho dobrý pocit zase nemám, já si pak tady připadám jako, no to ani nemá cenu komentovat teďka už. Takže tohle by bylo pro dnešní část všechno, pro tuhle tu zprostříhanou část. Já vám děkuju, že jste video zhlédli, opravdu si toho moc vážím, i když tady těch střihů teďka bylo dost, tak doufám, že v té další části už těch střihů nebude tolik. Snad ne, no. Takže tohle je všechno, já vám děkuju a když tak v popisku videa máte odkazy, máte tam třeba na mě Skype, takže pokud chcete zavolat, můžem. A pokud máte nějaké otázky, tak dole v popisu máte na mě Ask FM, takže asi jedině tam. Takže tohle je všechno, já vám děkuji za sledování a u 12. části, která bude snad brzo zase. Čau.